co mi chceš povědět? Jen jediné, otče. Herhor je můj nepřítel. To on mě u tebe tak pomluvil a způsobil hanbu. Herhor je mým věrným sluhou a tvým přítelem. Jen on se přimluvil, abych tě pověřil velením v době tažení. Ale pak Herhor nařídil obcházet dva brouky. Chceš snad, abych kněz před vojskem nedbal náboženství? Můj otče, aby se postup brouků nerušil, byl zasypán celý kanál a zabit člověk. Ten člověk vztáhl sám ruku na sebe. Ale vinou Herhora! V plucích, které si tak dovedně vedl, je 30 lidí mrtvých vyčerpáním a pár set nemocných. Tvým Justyrem Zesi nemluví hodnostář státu, který dbá o celost kanálu a život dělníků, ale člověk rozhněvaný. Jsem-li tak pohněván, pak jenom proto, že vidím nepřátelství Herhora a kněží. Herhor mi nechce dát ani zbor, aby mohl sám velet armádě. Armádě a celému státu velím já. Ze mne plynou všechny rozkazy a rozsudky. Na tom světě jsem váhou Osirise a sám vážím věci všech druhých, následníka, ministra i lidu.